se nenarodil, ale ve škole jsem měl velký problém, protože už učitel nakreslení mě říkal, ty můžeš akorát tak fládrovat mockupy, protože ty malovat nikdy nebudeš. Ne, že bych to maloval kvůli němu, ale začal jsem potom malovat už jako kluk v kroužku, v transportě, pokračoval jsem u mistra hlíny a pak jsem další čas toho nechal, věnoval jsem se spíš sportu a teď zase na starý kván se k tomu vrací. Vy jste použil to slovo kurátor, já ho nemám rád, to jsou jako i namyšlený blbci většinou, ty kurátoři. Já jsem prostě Jardův kamarád, kolega, takže jsem tam někde taky maluju v obraze. A Jarda mi řekl, jestli bych mu to nezahájil, tak se to stalo už nějak takovou skoro tradicí. Už mu zahájil asi třetí výstavu a protože dělám to proto, protože mám Jardu rád, proto mu to zahájil.